Miloš Hubáček, Titanic. Část druhá. Přes stále výraznější upevňování pozic parního stroje se plachetní lodě jen pomalu vzdávaly vlády, kterou si na světových mořích, včetně Atlantského oceánu, udržovaly po celá staletí. I když většina lodí sloužících ve druhé polovině 19. století na dálkových linkách již měla parní stroj, všechny ještě byly opatřeny plachtami. Za příznivého větru plachty stroj pomáhaly, ale především představovaly zajištění pro případ jeho selhání. Jen díky technickému rozvoji získávali parní stroje na spolehlivosti a výkonu a důvěra v ně stoupala. Plachet ubývalo a pára krok za krokem vítězila nad větrem. Těžkou ránu plachetnicím zasadilo v roce 1868 otevření Suezkého průplavu. Byl jim totiž do něj zakázán vjezd, nebo složitým a časově náročným manevrováním závislým na síle a směru větru udržovali v úzkém kanálu provoz. Poslední velké lodě vybavené kromě parního stroje i plachtami byly City of Paris a City of New York anglické společnosti Ironman Line. Šlo o trojstěžníky s hrubou prostorností 10 786 brutoregistrovaných tun se stroji o výkonu 20 000 koní a dvěma šrouby. Patřili mezi největší a nejrychlejší doby lodi v své doby, a obě se načas pišnili modrou stuhou. City of Paris, spuštěná na vodu v roce 1888 ve skotském Glasgow, ji získala hned při své panenské plavbě, kdy překonala v dubnu 1889 Atlantik za pět dní a 22 hodin. Byla tak první lodi v historii, které se to podařilo v době kratší než šest dnů. Dvěma šrouby bylo vybaveno několik plavidel již před oběma loďmi a jmenované rejdařství. Bylo však třeba vyřešit některé technické problémy, než se mohly naplno uplatnit přednosti vícešroubového pohonu. V rozbouřeném moři při překonávání vysokých vln se často přít lodi zabořila a záď zvedla. Šroub se ocitnul nad hladinou. A protože jeho otáčky již nezmírňoval odpor prořezávané vody, rozběhl se jako splašený kůň. V takových případech se stávalo, že řídel šroubu, náhlý nápor nevydržel a zlomil se. Pro parník s jedním šroubem to mohlo znamenat katastrofu. Od té chvíle byl unášen vlnami, proudy a větry a ve špatném počasí mohl i stroskotat. V nejlepším případě jej vzala do vleku jiná loď, ale to pro majitele znamenalo povinnost vyplatit vysoké částky za poskytnutou pomoc. Potkala-li obdobná nehoda plavidlo opatřené dvěma šrouby, nemuselo být tak zlé. Pomocí druhého šroubu mohla dosáhnout bezpečí přístavu. Došlo-li na moři k poškození kormidla, loď s jedním šroubem byla od tohoto okamžiku neovladatelná. Měla-li však lodi dva šrouby, jejich střídavým využitím nebo zpomalováním otáček jednoho či druhého mohla stále potřeby podle potřeby měnit kurz. Mnohdy i složité manévrování při vjezdech do přístavů bylo daleko snažší se dvěma šrouby. A právě zkušenosti City of Paris a City of New York prokázaly nadevší pochybnosti, užitečnost a účinnost více šroubového pohonu. V pozdějších letech se zvedly u velkých zaoceánských parníků počty šroubů na tři i čtyři šrouby. Od 70. let 19. století se osobní lodi na atlantských linkách začaly měnit v přepichové plující hotely. Nejvýrazněji se tato proměna projevovala na velkých anglických parnicích. Vyvolala ji sílící konkurence německých, francouzských a nizozemských společností. V roce 1870 se na lodích Abyssinia a Algéria poprvé objevily soukromé koupelny a vybavení parníku Gálie spuštěného na vodu v roce 1879 již předznamenávalo marnotratný přepich příštích roků. Jeho salon byl vyzdoben v japonském stylu, stěny pokrývaly panely v jaspisově červeném laku s jemnými motivy ptáků a květů ve zlatě a pastelových barvách. Uprostřed kuřáckého salonku byla dokonce fontána s trýskající vodou. V roce 1880 se na parníku City of Berlin společnosti Einmann Line poprvé rozsvítily eletické žárovky. Lodi byly vybavovány luxusně zařízenými kajutami, plesovými sály obloženými zrcadly, korco, koncertními sály s drahými křídly, tělocvičnami, bazény, hernami, bary, salóny, krásy, ale i knihovnami. První z těchto přepichových plavidel nové generace Byly Gunárdovi parníky Campania a Lucania, které také v roce 1893 oba získali modrou stuhu. Na přelomu 19. a 20. století se ve stavbě a vybavení lodí objevuje několik významných novinek. Materiálem pro stavbu lodních trupů se stává ušlechtělá ocel, dvěma až čtyřmi mohutnými lodními šrouby. Otáčí nově vynalezená výkonná parní turbína. Je zaveden automatický systém uzavínání dveří ve vodotěsných podporodních přepážkách pomocí dálkového ovládání z velitelského můstku. Poté, co se italskému inženýrovi Giulielmovi Marconimu podařilo navázat rádiové spojení mezi stanicí umístěnou na britském poloostrově Cornwall, a stanici na druhé straně Atlantiku na ostrově Nový Foundland dostávají lodi i další epochální vynález – rádio. V roce 1900 jim byl jako první obchodní plavidlo vybaven německý Kaiser Wilhelm der Große. Podnikavý Marconi brzy přesvědčil o významu bezdrátové telegrafie majitele největších anglických a italských paropravevních společností a začal svoje radiostanice instalovat na jejich lodí. Jako první britský parník byla Marconiho bezrávtonovým telefonem opatřena v roce 1900 právě Lukánia. <těk> Ve stejné době, na zlomu století, se začínají na transatlantických trasách prosazovat lodi německých společností, které díky rozsáhlé podpoře vlády Dosáhli v krátkém období několika roků obrovského rozmachu. Hamburg America Line se stala vlastníkem největší flotily osobních parníků na světě. Bylo to 75 plavidel s hrubou prostorností 412 000 brutoregistrovaných tun. Daleko za ní nebyla ani další německá společnost Norddeutscher Lloyd. Měla 73 pravidel s celkovým objemem 3358 000 brutoregistrovaných tun. Největší z britských rejdeřských společností British India Steam Navigation Company měla 108 lodí s 370 500 brutoregistrovanými tunami ale většina jejich plavidel brázdila vody Indického a Tichého oceánu. Společnost White Star Line měla 24 lodí, stonáží 188 tisíc brutoregistrovaných tun a Gunnard 23 lodí, stonáží 140 tisíc brutoregistrovaných tun. Nebo Německé paropra paropravední společnosti zahájili bitvu o získání lvýho podílu ze zisku transantlátské přepravy nasazením parníku Kaiser Wilhelm de Grosse. Byla to 209 metrů dlouhá loď s hrubou prostorností 14 349 brutoregistrovaných tun se dvěma parními stroji o výkonu 27 000 koní a rychlostí 22,5 uzlu, postavená ve štětinských loděnicích pro Nord Deutscher Lloyd Briští rejdaři její panenskou plavbu, na kterou se vydala 26. září 1897, pozorně sledovali. Již na této plavbě parník Kaiser Wilhelm der Grosse získal modrou stuhu. V roce 1900 přeplul Atlantik mezi New Yorkem a Southamptem za pět dní a 16 hodin, ale už v témže roce svoje prvenství ztratil ve prospěch další a ještě větší německé lodi Deutschland společnosti Hamburg America Line. V následujících měsících se zdálo, že Němci učinili z Atlantského oceánu svoje hřiště, a ve velkém závodě mezi evropskými a americkými břehy se střetávali pouze dva soupeři, Kaiser Wilhelm der Große a Deutschland. Žádná z britských rodí se s nimi nemohla měřit. Ve svém úspěšném tažení pokračovali Němci v roce 1901 uvedením do služby parníku Prince Wilhelm a o rok později parníku Kaiser Wilhelm II. Oba náleželi společnosti Norddeutsche Lloyd a oba se stali držiteli modré stu. <kly> Rychlost byla výtečnou reklamou využívanou paroplavebními společnostmi při získávání a přesvědčování cestujících. Na druhé straně však měla i nezanedbatelně stinné stránky, které nepřispívaly ke zvyšování zisků. Právě naopak. Chladně kalkulující Britové se proto po řadu roků, i když prestiž námořnictví velmi utrpěla, smizovali s druhým místem v závodech o nejrychlejší překonání oceánu. Britští rejdaři se na přelomu století zaměřili na zvětšování velikosti svých lodí i za cenu jejich nižší rychlosti, neboť zvýšit rychlost lodí jen o půl uzlu znamenalo podstatný nárůst nákladů na její stavbu. Tak například Kunárd zavedl v roce 1900 do provozu dvě lodi Ivernia a Saxonia, každou o hrubé prostornosti 13 800 brutoregistrovaných tun. Při rychlosti 16,5 uzlu měli mimořádnou stálost, co skýtalo cestujícím největší možnou ochranu před nepříjemnou mořskou nemocí. Každá z těchto dvou lodí stála 325 tisíc liber, vezla 1960 cestujících a 250 členů posádky. Nákladová kapacita byla 11 tisíc tun, a spotřeba uhlí 150 tun za den. Náklady na stavbu německého parníku Deutschland činili 660 tisíc liber a při hrubé prostornosti 16 502 brutoregistrovaných tun vezl o 900 cestujících méně než lodi Kunárdu. Posádku tvořilo 550 lidí. Nákladová kapacita byla pouze 600 tun a spotřeboval 570 tun uhlí denně. Dvojnásobné stavební náklady ve srovnání s oběma loďmi Gunardu, více než dvojnásobná posádka, téměř čtyřnásobná spotřeba paliva, podstatně menší množství cestujících a zanedbatelná nákladová kapacita byly vážnými nevýhodami, které rychlostní rekordy lodí nemohly vyvážit. A tak zatímco britské společnosti vykazovaly pravidelné zisky, záměry Němců se v tomto směru nesplnily. Jejich lodi ověnčené modrou stuhou byly často ztrátové a jejich rychlostní výkony mohly sloužit pouze k uspokojení německé národní hrdosti. V roce 1905 nasadil Cunard na atlantské trasy další dvě nové lodi Karmánii a Karónii. Každá z nich mohla vést 2600 cestujících a 10 000 tun nákladu. Jejich stroje o výkonu 21 000 koní jim umožňovaly plout rychlostí 18 úzlů a obě lodi již měly instalováno hydraulické uzavírání dveří ve vodotěsných přepážkách dálkovým ovládáním z velitelského must. Jejich stavbou však Kunard sledoval mimo jiné i jeden významný moment. Ověření nového způsobu pohonu parní turbínou. Před takovou turbínu se strojil v roce 1884 britský inženýr Charles A. Parsons, a ve srovnání s klasickým parním strojem má řadu předností. Zpočátku bylo parní turbinou opatřeno jen několik menších plavidel, ale po vyřešení některých potíží britská společnost Ellen Line užila v roce 1905 tento pohon na svých parnících Victorien a Virginien na lince Evropa-Kanada. Výsledky byly velmi dobré. Proto Kunárd Karonyi sice ještě opatřil parním strojem pohánějícím dva šrouby, ale na Karmánii už instaloval tři turbíny otáčející třemi šrouby. Karmánia v plné míře splnila očekávání a nový způsob pohonu velkých lodí parní turbínou začal zajímat všechny význačné rejdaře. Nelítostné soupeření britských, německých, amerických, francouzských a skandinávských paroplavebních společností o uchvácení co největšího podílu na osobní přepravě mezi Evropou a Severní Amerikou vedlo k neustálému snižování poplatků a sazeb. Příjmy společností klesaly, a pokud nebyly finančně podporovány svými vládami jako společnosti německé, chyběly jim prostředky na stavbu nových lodí, které by svými parametry odpovídaly pokroku dosaženému v lodním stavitelství a vyhovovaly i stále zrůstajícím požadavkům bohatých cestujících na luxus a rychlost. Možno říci, že na přelomu století se transatlantská pravopravba ocitla na určitou dobu v krizi. A v tomto okamžiku vstupuje do hry americký finančník a podnikatel J. Pierre Pont Morgan. G. Pierpont Morgan. Jeho plán byl prostý. Vytvořit obrovský mezinárodní trust s dominantním postavením amerického kapitálu, který by získal kontrolu nad všemi významnými americkými i evropskými paroplavebními společnostmi. Potom bude hračkou srazit konkurenci na kolena a nadiktovat poplatky, které zaručí uspokojící zisk. Během krátké doby, se Morganovi skutečně podařilo ovládnout prakticky všechna americká rejdařství a dvě největší německé společnosti Hamburg America a Norddeutscher Lloyd. U řady dalších jako například u nizozemské Holland America Line, vlastnil většinu akcí. Na začátku roku 1902 Morganův Trust, nazvaný International Mercantile Marine Company, zkrátce IMM, učinil nabídku na převzetí i britské společnosti Cunard. Tento krok vyvolal velké znepokojení jak v anglické veřejnosti, tak v budově londýnské admirality. Admiralita již mnoho roků různými subvencemi podporovala velké britské paroplavební společnosti, ale vymínila si právo převzít při vypuknutí jakékoliv války vhodná plavidla jako pomocné křižníky a transportní lodi pro svoje potřeby. Morganův plán celou tuto dosud spolehlivě fungující koncepci ohrozil. Americký finančník byl pro britskou admiralitu velká neznámá a v zásadních otázkách se nesmělo nic riskovat. Admiralita proto okamžitě učinila potřebné kroky. Z jejího podnětu parlament zakázal převod lodí získaných Morganovým trastem z britského lodního rejstříku a byla zahájena jednání o finanční pomoci společnosti Cunard. Jednání skončila dohodou, podle které se admiralita zavázala financovat stavbu dvou nových parníků Kunárdu za dvou předpokladů. Za prvé, pokud náklady na jejich stavbu nepřevýší částku 2 miliony 600 tisíc liber a za druhé, jestliže půjde o lodi schopné dosahovat rychlosti 24,5 uzlu. Při ustanovení druhého požadavku byla admiralita vedená úvahami o možném střetu s císařským Německem. Nejrychlejší německou lodí, osobní lodí, byl v té době parník Kaiser Wilhelm II., jehož stroje mu umožňovaly rychlost 23,5 uzlu. Nové britské lodě měly být proto rychlejší. Dohoda mezi admiralitou a Kunárdem vedla ke stavbě Luizitánie a Mauretánie dvou největších parníků té doby. Kýr Lusitanie byl položen v září roku 1904. 7. června 1906 byla loď spuštěna na vodu a když 7. září 1907 vyplouvala na svoji první plavbu z Liverpoolu do New Yorku, přišlo jí pozdravit na 200 tisíc lidí. Šlo bez nadsázky O obrovitý plovoucí palác loď byla 240 metrů dlouhá a 27 metrů široká. Měla stroje o výkonu 68 tisíc koní, 6 palub a hrubou prostornost 31,5 tisíce brutto registrovaných tun. V první třídě mohlo být umístěno 563 cestujících, ve druhé 464 a ve třetí 1138 lidí. Staral se o ně 900 členů posádky. Ubytovací prostory pro cestující překonávaly svým komfortem vše, co na transatlantických linkách dosud existovalo. K první třídě náležela dvoupatrová jídelna pro 500 osob, zařízená ve stylu Ludvíka 16. Stejně tak byly zařízeny i salóny. Velký salon měl rozlohu 330 metrů čtverečních, mahagonové obložení stěn a dva mramorové krby. Následoval kuřácký salón o rozloze 260 metrů čtverečních a čítárna s 210 metry čtverečními. Na lodi byla i dvě královská apartmá, Každé s jídelnou, salonkem, dvěma ložnicemi, koupelnou, toaletami a místností pro služebnictvo. Vybavení druhé třídy se od první příliš nelišilo. I tady měli cestující k dispozici jídelnu, kuřárnu, salon a knihovnu. Nesrovnatelně lépe než kdykoliv předtím bylo postaráno i o cestující třetí třídy. Na lodi bylo 36 jednolůžkových kajut, 250 dvouluškových, zbytek třílužkových a čtyřluškových. Jen 25 kajut bylo pro 6 až 8 osob. Třetí třída měla 46 dvouluškových kajut, dále jídelnu pro 340 osob, dámský salon s 90 místy. A kuřácký salon se 110 místy. Při prohlídce Lusitánie musel návštěvník jako nazlý sen vzpomenout na doby minulé, kdy například v roce 1860 měli obchodní lodi oficiálně povoleno v těchto prostorách, ve kterých při plavbě jedním směrem bezli cestující, při zpáteční cestě vést dobytek nebo byla z o něch času známá výzva vyvěšená na jedné britské lodi, nabádající cestující první a druhé třídy, aby neházeli drobné nebo jídlo cestujícím třetí třídy, že by to mohlo způsobit nepořádek a zmatek. V říjnu roku 1907, kdy při druhé plavbě Louisitánie do New Yorku byli již strojníci lépe seznámeni s novým typem strojů, urazila 2780 mil za 4 dny, 19 hodin a 52 minut, blula rychlostí 24 uzlů za hodinu. Získala tím modrou stuhu, dosud drženou píchou německého osobního rodstva, parníkem Kaiser Wilhelm II. Výkon Lusitánie byl samozřejmě balzámem na duše Britů, smizujících se po dlouhých deset roků s tím, že nejrychlejší parníky přeplouvající Atlantik nesou vlajky konkurenčních německých raiders. Když se zakrátko ukázalo, že sesterská loď Lusitánie o něco větší parník Mauretánia je ještě rychlejší, anglické noviny jásaly. Mauretánia vyplula na svoji panenskou plavbu z Riverpouru do New Yorku 16. září 1907 o měsíc později převzala modrou stuhu a po celých 20 roků byla nejrychlejší osobní lodí světa. Během té doby svůj původní rekord překonala osmkrát a až v roce 1929 odevzdala trofej německému parníku Bremen. Kapitola 2. Stavba superlodí V době, kdy na transatlantské trasy vypluly dvě nové lodi Gunnardu, postavené díky státní subvenci, byla společnost White Star Line druhé největší britské rejdarství, zabývající se osobní dopravou mezi Evropou a Severní Amerikou. Již několik roků součástí Morganova trustu IMM. Generální ředitel společnosti White Star Line a syn jejího zakladatele Joseph Bruce Ismay odolával lákavým zaoceánským nabídkám po řadu měsíců. Nakonec však Morgen navrhl takové podmínky, které už nemohl ani Ismay, ani akcionáři společnosti odmítnout. Byl ochoten White Star Line převzít za odstupné rovnající se desetinásobku zisku, který rejderství docílilo v roce 1900, tedy v roce mimořádně výnosném, a souhlasil s tím, aby Bruce Ismay i nadále zůstal v křesle generálního ředitele. Navíc dal Morgan záruky, že lodi společnosti i po jejím začlenění do amerického trustu zůstanou zálohou britského válečného námořnictva a jsou mu v případě války plně k dispozici. Smlouva byla podepsána v prosinci roku 1902. Brzy na to se však International Mercantile Marine Company ocitl ve vážných potížích. S pletitou džungly amerických financí zachvátila krize. Rychle poklesla důvěra v cené papíry, a ve spěchu vybudovaný trust, zatížený úpisy v hodnotě 150 milionů dolarů, stál náhle před krachem. Morganu hlavní rival ve sféře vysokých financí a podnikání, Andrew Carnegie, se dal se škodolibou radostí slyšet, že si Morgan konečně ukousl sousto, které nemůže spolknout. Za této zapeklité situace G.P. Morgan zmobilizoval všechny síly, aby našel východisko, a jedním z jeho opatření byla nabídka Bruceovi Ismajovi, aby se stal prezidentem IMM. Americký finančník dobře znal nepopiratelné kvality generálního ředitele White Star La, Line, Starline, především jeho organizační schopnosti, ale i autoritu v loďarském světě které mohly pomoci vybřednout s těžkostí. Přes nabízený vysoký plat však Ismaj odmítal. Přijetinové funkce by vyžadovalo častý pobyt ve Spojených státech a do sebe uzavřený Ismaj jen velmi nerad měnil zavedený způsob života a zůstával bez své rodiny. Nakonec ale, protože pád IMM by poškodil i postavení a pověst rejdařství, které tři desetiletí budoval jeho otec i on sám, souhlasil a stal se prezidentem obrovského loďařského trastu. Jeho schopnosti spolu s energií a podnikovostí američana P.A.S. Franklina, viceprezidenta, který řídil New Yorkské ústředí, dokázali během čtyř roků IMM s potíží vyvést. Spojení White Star Line a IMM se ukázalo velmi výhodné ve chvíli, kdy hlavní britský konkurent White Star Line společností Cunard postavila Lusitánii a Mauretánii. Přednosti těchto dvou chrtů moří, jak byly obě lodi nazvány britskými novináři, byly natolik lákavé pro cestující, že se to brzo projevilo v klesajících zistích. White Star Line. Na konci roku 1907 Bruce Ismay navštívil prezidenta loděnice Harland and Wolf, lorda V.J. Pirieho, v jeho honosném londýnském domě. Po večeři usedli oba muži v Pirieho pracovně k vážnému rozhovoru. Kapitánov, kapitálové zázemí skýtané trustem IMM jim umožnilo najít řešení, jak čelit nejen kunárdu, ale současně i nepříjemnému tlaku německých rejdarství. Na slovo vzatí odborníci Ismaj a Piri se hned z počátku shodli, že by nebylo rozumné snažit se při stavbě nových lodí soupeřit s rychlostí Luizitánie a Mauretánie. Rychlost by byla příliš drahá. Němci spočítali, že jejich perník Kaiser Wilhelm II se stroji o výkonu 38 tisíc koní a maximální rychlosti 23,5 uzlu, by ke zvýšení rychlosti o jeden uzel potřeboval dalších 30 tisíc koní. Bylo tedy jasné, že náklady na stroje, které by velkému parníku umožnily proud rekordní rychlostí, by byly obrovské a podstatně by se zvýšily i náklady na palivo. Navíc taková loď by musela být štíhlého tvaru, aby její trup vyvolával co nejmenší odpor vody a to by vedlo k zmenšení prostorů využitelných pro ubytování cestujících a uložení nákladu. Bylo samozřejmě teoreticky možné postavit loď se štíhlými liniemi a přitom dostatečně velkou, aby mohla vést tisíce cestujících i velký náklad. To však by znamenalo zvětšit její ponor a potom okamžitě vyvstával problém, zda takový obr najde v přístavech, do kterých měl plout, vyhovující doky a kotviště. Ismaj a Pirý proto vsadili na stavbu dvou velkoloní. Později měla následovat ještě třetí, které by byly širší než parníky držící dosavadní rychlostní rekordy a díky nevýdané hrubé prostornosti by byli schopni přepravovat tolik cestujících a takový náklad, aby majiteli zajistili dostatečný zisk. Širší konstrukce jim současně umožní udržet takový prostor, jaký byl v limitu kapacit navštěvovaných přístavů. Dále to měly být lodi elegantní, skýtající maximum komfortu a bezpečí. Dostatek místa měl být věnován zvýšenému počtu luxusně vybavených kajut, které se spolu s přepichovými společenskými místnostmi a zábavními zařízeními stanou magnetem i pro ty nejbohatší a nejnáročnější cestující schopné platit horrentní poplatky. Ismaj předložil návrh G. Pierpontu Morganovi. A protože byli jednak zcela v souladu s megalomanskými choutkami amerického finančníka, jednak sliboval zvýšit zisky rejdařství, šéf IMM souhlasil. V loděnici Herland and Wolf mohly být zahájeny přípravy ke stavbě dvou oceánských obrů nazvaných Olympic a Titanic a za čas měl přibýt ještě Britanik. Bylo rozhodnuto, že se obě nové lodi budou suchém doku stavět vedle sebe, což znamenalo uvolnit prostor, který předtím dostačoval ke stavbě tří velkých parníků. Vzhledem k mimořádnému rozsahu zakázky musela loděnice rozšířit i halu, ve které vyráběla ocelové pláty na lodní boky a vybudovat nové truhářské dílny, a nové dílny k montáži kotlů. Aby pomohla stavbu financovat, vydala White Star Line v roce 1908 akcie v hodnotě 1 500 000 liber, což byla na tehdejší dobu obrovská částka. Stavba velké námořní lodi trvá i několik roků. Je na místě osvětlit alespoň základní fáze tohoto složitého, a technicky náročného procesu. Než rejdařství zadá loděnici stavbu parníku, pečlivě zvažuje, co bude od nové lodi požadovat, jaké vlastnosti má mít a jakému účelu bude sloužit. Stanoví konstruktérům její velikost, žádoucí rychlost, typ strojů a v hlavních rysech i požadavky na vnitřní uspořádání a výstroj. Poté stovky a stovky zkušených projektantů, po řadu měsíců provádějí propočty, připravují návrhy a rozkreslují plány. Je zhotoven několikametrový model, na němž se ověřují vlastnosti projektované lodi. Tím způsobem se například zjišťuje nejlepší tvar zádě a nejvýhodnější umístění šroubů. Zkouší se i jejich tvary. Špatně zvolený šroub může způsobit více než desetiprocentní ztrátu hnací síly strojů což v praxi znamená podstatné zvítěží zvýšení nákladu na palivo. Zatímco projektanti na projektu pracují, v dílnách se připravují ocelové desky kýlu, žebra a pláty pro lodní boky a podle potřeby je tento materiál tvarován, ohýbán a děrován. Velkou pozornost je třeba věnovat tomu, aby každé žebro a každý plát náležející na pravou stranu lodi Přesně odpovídal tvarem, velikostí a váhou svému protějšku na levé straně. Loď se staví v suchém doku, jehož dno tvoří pevné lože, z pravidla vysužené ocelí a pokryté silnou vrstvou betonu. Na něm je položen sklus, sestavený ze silných prken a těžkých trámů, který se mírně svažuje k vodě, na jejíž hladinu loď při spouštění sklouzne. Kýl prochází po celé délce lodi a je hlavním nosníkem. Na něm spočívá celá další konstrukce. Je to ocelový plát položený na masivní dubové špalky, 120 až 150 cm široký a 7 až 10 cm silný, složený z mnoha pevně spojených dílů. Protože kýl je základem konstrukce lodi, musí být dokonalost sama. Jeho správné položení je prověřováno s tou největší pečlivostí. Dlouho se tak dělo následující metodou. Po celé délce kýlu byly v pravidelné vzdálenosti umístěny kůly s malým otvorem uprostřed, poté se na jednom konci této řady rozsvítilo světlo. A jestliže je bylo možno vidět řadou otvoru z druhého konce, byl kýl položen řádně. Jestli ne, bylo nutno jej opravit a vyrovnat. Na plochý kýl se opět po celé délce lodi upevní vertikální kýl. Nad ním jsou od přídě k zády příčné nosníky s přinítovanými ocelovými pláty, tvořícími horní část dvojitého dna, rozděleného přepážkami na velký počet vodotěsných oddílů, užívaných jako nádrže oleje nebo zátěžové vody. Po dohotovení dvojitého dna následuje upevňování ocelových žeber, což jsou vertikální úhelníky přinýtované kolmo ke kýlu z pravé i levé strany. Korespondující žebra na pravé a levé straně příčně spojují ocelové traverzy, na kterých spočínají jednotlivé paluby. Spolu se žebry jsou styčený i příďový a záďový vazník, mohutné ocelové výkovky vážící 50 až 75 tun. Poté je možno přikročit k oplátování lodi očíslovanými ocelovými pláty, které se připevňují k žebrům. Žebra spolu s oplátováním tvoří vlastní trup lodi jak postupují práce na trupu lodi, vstyčuje se kolem ní dřevěné lešení, umožňující práci nítařům a plátařům. Nad tím vším se tyčí obrovský ocelový portál, na které jsou umístěny jeřáby, schopné vyzvedávat náklady o váze 3, 5 nebo i 10 tun. V případě potřeby několik jeřábů spojí síly a poradí si i svíce než 40 tunovou zátěží. Po smontování základních částí lodi jsou zhruba ve výši vnitřního dna instalovány boční kýly. Jsou to ocelové pláty o délce odpovídající asi jedné třetině délky lodi umístěné v její střední části na obou bocích. Jejich úkolem je zvýšit stabilitu lodi, to jest zmírnit její kolébání na vodě. Na to se na záť nasadí kormidlo a šrouby se upevní na hřídele. U velké lodi jde o kovové díly značné váhy. Například u Olympiku jen ocelová vzpěra k podpoře jednoho šroubového hřídele vážila 75 a 3 čtvrtě tuny. Nyní je loď připravena ke spuštění na vodu, což je obtížná operace, vyžadující pečlivou přípravu a velkou námahu první fázi je třeba ostanit dřevěné lešení, obklopující dosud trup, zajištěný v žádoucí pozici pod a spěrami. Poté nastoupí na každé straně trupu stovky mužů s železnými kladivy a podkládají jej těžkými klíny, aby se obrovská hmotnost z části postavené lodi Přenesla z kýlových dubových špalků na dřevěné skluzy. Tuto práci řídí pravidelné údery zvonu, synchronizující údery kladiva. Po jejím skončení je třeba skluzy dobře namazat. U velké lodi se k tomu účelu spotřebovalo na 20 tun loje, stejné množství měkkého mídla a stovky galonů rybího tuku. Jen tak se zmírní obrovské tření, které nastane při pohybu trupu. Když je vše připraveno, elektrické zařízení uvolní blokovací mechanizmy, které dosud zajišťovaly trup na skluzech. Trup se dá do pohybu. Zpočátku neznatelného, ale zvolna se zrychlujícího. A když operace probíhá úspěšně, zhruba za minutu je trup na vodě, mezi spoustou drosech dřevěných podpěrných konstrukcí a rozdrcených desek a trámů z klu. Aby loď neodplula příliš daleko, drží ji lana připojená ke kotvám nebo vlečné čluny. Další práce již pokračují na vodě. Loď je uvázána u přístavní hráze. Je třeba instalovat stroje a nespočetná zařízení tvořící vnitřní a vnější vybavení. Rozsah potřebných prací je možno odvodit z příkladu Olympiku. Jeho šváha při spuštění byla 24 600 tun a po skompletování se přibližně zdvojnásobila. Loď je osazována kotly. Jeden mohl vážit přes 100 tun a u největších parníků jich bylo užito už několik desítek. Následují pístové parní stroje, eventuálně turbíny, kondenzátory, zalomené hřídele strojů, opět o váze přes 100 tun jeden. Manipulaci s nimi zajišťují mohutné provoucí jeřáby. Největší z nich byly schopny pracovat se zátěží až 200 tun. Instalují se komíny a stožáry a do nitra lodi se zabudovávají elektrické stroje a dynama k výrobě elektrického proudu. Vede hlavních strojů sloužících k pohonu má velká loď až 70 pomocných strojů, uvádějících vchod kormidlo, velký počet pump a čerpadel, ventilátory, odpařovače, jeřáby, navijáky a mnoho dalších zařízení. Je třeba vybavit mozek lodi, kterým je navigační můstek, Vyburat systém spojení mezi jejími jednotlivými částmi, ovládací systém uzavírání dveří ve vodotěsných překážkách, zřídit radiostanici, rozmístit záchranné čluny, instalovat mohutné kotvy o váze až 15 tun, kotevní navijáky a řetězy vážících až 200 tun. Současně jsou obkládány paluby, schodiště, stěny kabin a jídelen. Kabiny, společenské místnosti a ostatní prostory sloužící k ubytování a zábavě cestujících jsou vybavovány vším potřebným zařízením. Jde o obrovský rozsah prací, na kterých se podílejí odborníci mnoha desítek profesí a různé úpravy a zlepšování pokračují prakticky až do doby, než je loď oficiálně předána majiteli. Poté, co byly hlavní práce na kompletaci nové lodi skončeny, ještě v době, kdy zůstává uvázána u přístavní hráze, je provedena první zkouška strojů. Zatopí se pod kotly a potrubím začne proutit pára. Stroje jsou uvedeny v chod nejméně na 24 hodin. Jejich činnost je pozorně sledována, a každá sebemenší závada musí být okamžitě odstraněna. Když tato zkouška proběhne úspěšně, může loď podstoupit předběžnou testovací plavbu na otevřeném moři. Pak je loď znovu umístěna v suchém doku, kde se očistí dno a natře ochrannými barvami. Teprve poté následují oficiální zkoušky, což je série plaveb, při nich absolvuje několik set mil. A znovu se bedlivě prověřují funkce všech zařízení a posuzuje se chování plavidla v různých situacích. Jestliže i v tomto případě je vše v naprostém pořádku, nebo zjištěné závady odstraněny a příslušná úřední komise neschledala žádné nedostatky, je nová loď připravena k předání provozovatel. Jak již bylo řečeno úvodem, stavba oceánského osobního parníku byla a je dílem časově technicky, pracovně a finančně velmi náročný. Popsaný proces stavby velké lodi odpovídá technice a postupům užívaných v prvních 10 až 20 letech našeho století, tedy 20. století, tedy v době, kdy byl v belfatské loděnici Harland and Wolf stavěn Titanic. I když k zásadním změnám nedošlo, přirozeně i oblast lodního stavitelství ovlivňuje technický pokrok a možnosti skýtané moderní dobou. Olympik byl spuštěn na vodu 20. října 1910. Na první cestu do New Yorku vyplůdne 31. května ze Southamptonu, který společnost White Star Line zvolila za výchozí přístav pro svoje lodi přeplouvající Atlantik měl hrubou prostornost 46 tisíc brutoregistrovaných tun, dosud žádné nezaznamenalo při uvedení nové lodi do provozu takový skok ve zvýšení tonáže. Zatímco Kunárd postavením Lusitánie a Mauretánie zvedl tonáž ve srovnání se svým do té doby největším parníkem o 12 tisíc brutoregistrovaných tun, Olympic překonal Adriatic, dosud největší osobní parník White Star Line, o více než 22 tisíc brutoregistrovaných tun. Náklady na stavu dosáhly téměř 2 milionů liber. První plavby Olympiku se účastnil i generální ředitel White Star Line G. Bruce Ismay. Pozorně sledoval chod velké lodi ve snaze odhalit všechny nedostatky, a zjistit, jaká zlepšení by se měla uplatnit na Titaniku. Prohlásil, že Olympik je skvělá loď, ale určitá vylepšení přece jen jsou možná. Zdálo se mu, že na palubách je zbytečně mnoho volného místa, které lze využít k rozšíření ubytovací kapacity. Dal příslušné pokyny k úpravám, aby Titanic mohl ubytovat o 163 cestujících více než Olympik, většinu z nich v první třídě. Ismaj dále zjistil, že si cestující velmi oblíbili halu, přilehající k jídelně první třídy, takže je po obědě i po večeři přeplněná. Doporučil, a jeho doporučení byla příkazem, aby byla na Titaniku rozšířena tato hala. Ukázalo se, že přední část promenády na palubě A nacházející se v těsném sousedství luxusních kabin, není dostatečně chráněna před nepohodou, proto na Titaniku měl být tento prostor zakryt velkými posumnými okny. Ismaj si všímal i takových detailů, jakože v koupelnách první třídy by se měly instalovat odkládací poličky na doutníky a že v lodní kuchyni by urychlil práce elektrický škrabač Brambor. To vše se na Titaniku objevilo stejně jako stylový dřevěný nábytek místo proutěného a drahé koberce na podlaze velkého salonu. Na Titaniku též měla být na palubě B vedle kabin první třídy vybudována dvě zcela mimořádně vybavená apartmá, jedno z nich výručně pro multimilionáře GP Morgana. Na stejné palubě měl být ještě pařížský bulvár, přilehající k restauraci a skýtající návštěvníkům pohodu a atmosféru pařížské kavárny. Poté, co Olympik dorazil do New Yorku, poslal Jay Bruce Ismay své ženě telegram, ve kterém se o nové lodi vyjádřil jako o zázraku. Skutečně hned její první plavba byla nepopiratelným úspěchem a brzy získala loď u bohatých Američanů takovou oblibu, že možnosti ubytování v první třídě často nestačily požadavků.